Přátelé, já vás zdravím. Tak jsem se rozhodl dát druhou šanci. A tu dostává pivovar Chroust, protože jsem ho tady jednou ochutnal a moc mě nechutnal. Takže dneska jsem přišel, žádný pivo jsem neměl, takže nemám rozhozený chutě, jo. A říkám si to, mám si dát rovnou to, co mám rád, já tady mám strašně oblíbený dvě piva. Jedno je z Permona a jedno je z Porta Coeli. Jo, před klášteří a na Vysočině. A Permon, že jo, Sokolov, to je jasný. A tak jsem si řekl, to si můžu dát potom. Ty piva mě vždycky potěšej, ale dám ještě jednu šanci Chroustovi. Chroust Jura se to jmenuje. Chvilku jsem čekal, aby spadla pěna, já to nemám moc rád, když se mi celá huba ponoří do pěny. Takže zase, na první napití žádná sláva, ale když už jsem u těch dalších šancí, tak ještě jednou napiju, jo. Tak se omlouvám, ale tohle pivo mi fakt nechutná. Ale aspoň jsem to zkusil. Jo, protože jeden škopek, jo, mohlo to být třeba sudem, že jo, mohl být ne úplně dobrý sud. Něco tam mohlo být špatně, jo. I várka může být špatná, ale protože už je to několik týdnů, tak si myslím, že už asi stejnou várku nemám, nevím. Ale tohle mi prostě nechutná. A zase na druhou stranu, přátelé, já vám to neberu, jestli to má svoje příznivce, jakože má. Ono úplně špatný pivo, to chraň Bůh, to není, jo. Ale prostě já nabývám dojmu, že Chroust umí víc jako asi svrchně kvašený piva. Jo, jako některý pivovar zase svrchňáky má takový, že žádný zázrak. A že to vaří víceméně, protože je to moderní. A jdou mu dobře ležáky, tak tady ten Chroust to má asi přesně naopak. Ležák vařej zřejmě proto, že to je pořád nejžádanější pivo, ale jejich umění asi spočívá ve svrchně kvašených pivech. Ode mě všechno, mějte se, čau.